Jsem tady! Vojáci splnili klíčový úkol a to je zabránění prolnení a vstupu nepřátelských sil do základny, což bylo splněno. Samozřejmě byla provedena i ta kontrola zdravotníků, všechny postupy byly dodrženy. Vojáci mají tady tyto postupy nadrilované, což jde vidět. To znamená, že systémově pracují společně v kolektivu, znají se a je to znát.